Celý svůj profesní život jsem věnoval práci pro naši zemi. Na Pražském hradě za dob prezidenta Václava Havla, jako velvyslanec ve Francii a jako senátor s odpovědností za obranu a bezpečnost. Každý den jsem v kontaktu s živou politikou, spolupracuji s kolegy v parlamentech z celého světa. Umím vyjednávat a řešit problémy. Při cestách po naší zemi mluvím s podnikateli, studenty, seniory, farmáři, učiteli i lékaři. Dobře vím, jak si naše republika stojí a v čem potřebují naši občané pomoci. Zejména v krizi, které dnes společně čelíme. Politiku vnímám jako službu vám všem. Se mnou se na Pražský hrad vrátí důstojnost, aktivita a ochota naslouchat a pomáhat ostatním. Jsem Pavel Fischer a jsem připraven být váš prezident.